Čau přátelé, já jsem Kryptovládě a vítám vás u dalšího videa. Dneska si dáme zase něco malinko začátečnického a něco, o čem se v této komunitě moc nebavíme, protože tady moc gamerů není. Možná to je tím, že gamer nejsem ani já a naposled jsem pařil nějakýho Prince of Persia. Přátelé, dneska si pojďme v krátkosti společně říct, co to vlastně je GameFi. Jdeme na to. Kryptohry, Play to Earn, GameFi, všechny tyhle ty názvy jste určitě mohli slyšet, protože gamingový prostředí je něco, co tady nějakým způsobem udává směr a samozřejmě teď hledá i svoje uplatnění v kryptu. Prakticky všechny tyhle ty tři názvy, které jsem tady říkal na začátku, pojednávají o jednom a tom samým. A to znamená o nějakých hrách, které jsou budované na blockchainu a který dávají, nebo měli by, to je podstatný, měli by dávat tomu hernímu průmyslu jakousi druhou vrstvu. Bohužel dneska to z 90% není nastavený úplně správně, pokud vám někdo řekne game to earn, tak prostě předpokládáte, že jdete někam pařit hru, abyste si vlastně vydělávali tokeny a abyste si vydělávali NFTčka. Tenhle ten postup za mě není úplně správný a trošku nám odbočuje od té myšlenky, kterou by vlastně krypto mohlo hernímu průmyslu dát. Pojďme se podívat do reálného světa na nějakou hru, nevím, Call of Duty, cokoliv, prostě něco, co lidi paří. Teď možná budu mluvit nesmysl, ale pojďme si to nasimulovat úplně čistě teoreticky. Máte prostě hru, střílečku v reálném světě, kterou paříte na svých počítačích, PlayStationech a tak dál. Máte šanci si tam za peníze, za reální peníze, to je podstatné si říct, za své reální peníze, si máte šanci v té hře kupovat od toho vydavatele té hry nějaký asety, lepší zbraně, mapy, já nevím co všechno. Plus samozřejmě si to máte šanci kupovat na nějakým jejich centralizovaným marketplaceu, který mají a nemusí to být vlastně nutně za prachy, může to být i z nějaký úspěchy v té hře, za splnění mise a tak podobně. No a teď si pojďme položit otázku, pokud si v takovéhle hře koupíte nějakou novou zbraň nebo cokoliv jiného, buď za to, že jste splnili nějaký úkol, nějakou misi, anebo za své reální peníze, tak čí ten herní asset je? Jestli jste do toho dali svoje prachy, tak se samozřejmě nabízí otázka, že ten herní asset je váš, protože vy jste si ho zaplatili, vy jste si ukousli ze své platy kvůli tomu, abyste si mohli koupit nějaký rozšíření nebo nějaký takový asset do té své hry. Jenže realita je úplně jiná. Ten marketplace běží centralizovaně na webu a na platformě toho vývojáře těch her. Ten marketplace je prostě plně centralizovaný a ty vaše herní asety jsou tam, nikde jinde se nedají obchodovat. Tak to vaše úplně moc není. Je to vlastně to samé, jako když máte krypto buď na svý peněžence, anebo někde na burze. Pokud máte svoje asety vlastně na platformě této centralizované hry, tak se kdykoliv může stát, že tvůrce té hry se rozhodne, že tenhle ten aset už se nebude v té hře používat, může ho zrušit, může zavřít celý krám a vlastně vaše peníze, které jste si do toho dali, tak jako hezky vysublimujou pryč a vám z toho absolutně nic nezbyde. Právě v tuhletu chvíli se vlastně má otevírat prostor pro krypto, protože na blockchainu jsme schopni řešit digitální vlastnictví, jsme schopni vlastně dělat zápisy, které jsou neměnný a to znamená, že ve chvíli, kdybyste takovýhle asset měli, byl by zapsaný na blockchainu, tak by vám vlastně jako bylo jedno, jestli ta hra skončí nebo ne. A to je za mě ta správná cesta. Krypto by se mělo snažit stavět jakousi druhou vrstvu nad ty gamingové platformy a umožňovat právě to, co krypto umí nejlíp. To znamená bezpečnost, digitální vlastnictví, to, že ten záznam nebude nikdy přepsaný, že si nikdo nevyčítuje, nevymyslí nějaký hry, protože to bude prostě jednoznačně daný buď nějakým tokenem, anebo nějakým asetem. To, že potom můžete ten aset někde někomu prodat, to je za mě to, co je GameFi, to, co je Play to Earn. Pokud prostě si vyhrajete nějaký dobrý aset, tak proč byste ho neměli šanci mít, prodat někomu jinému. V historii, když šli válečníci do války, sebrali tam zbraně, když někoho porazili a všechny možné věci vyrabovali vesnice, tak vlastně tyhle ty věci taky potom dál zobchodovávali. Pokud vy takovýhle příběh hrajete v realitě, tak vlastně proč byste neměli mít tu šanci to prodat? A to vám právě dává to krypto. Bohužel dneska většina vývojářů kryptoher
jde trošku opačnou cestou a snaží se vlastně stavět ty GameFi na tom, aby to hraní samo o sobě bylo výdělečné. Co se děje? Ta hra nemá žádný velký uživatelský zážitek, ta hratelnost je vlastně v tuto chvíli až na druhém místě a na prvním místě je prostě nějaký vydělávání peněz. Pokud ta hra vysílá ten signál a tohle to je vlastně jako to primární, proč je postavená, tak samozřejmě vtáhne do té své hry uživatele se stejným smýšlením. To znamená ne uživatele, kteří si chtějí jít odpočinout, zahrát si nějakou pěknou hru a to, že tam je nějaká ta druhá vrstva na NFTčkách nebo na tokenech a dá se to nějakým způsobem do budoucna monetizovat, to by vlastně mělo být až to druhotný, ale ty lidi sem jdou jenom proto, aby si vydělali. Takže prostě to hrajou tak dlouho, prodávají ty tokeny, hledají z toho nějaký reálný zisk a tohleto každou hru v kryptu aktuálně dřív nebo později semele. A není to vlastně o těch lidech, protože ta incentiva té hry je taková, aby lidi s touhletou náturou do té hry přišli. Takže za mě je GameFi, Play to Earn, budoucnost, myslím si, že to je další jako stupínek adopce krypta, protože pokud otevřeme Crypto Game Room, který ho úplně nemají moc rádi a uděláme to rozumně, tak máme šanci doopravdu na obrovskou masovou adopci. V gamingovém průmyslu jsou obrovský peníze, jsou tam velký influenceři, ty streameři těch her a mají za sebou obrovský komunity. Tyhle ty lidi mají potenciál k tomu, aby přišli do krypta, zvedli nám nějakým způsobem celou hodnotu toho krypta, ale musíme to prostě pro ně dělat správně. Takže já chápu, že Play to Earn a GameFi a podobné výrazy jsou pro mnoho lidí teď spíš prostý slova, ale já si myslím, že to tak vlastně nikdy nebylo myšlený, to, že prostě jako tady hrajou první místo ve všech těch hrách prachy je prostě smutný, ale je to tak, ale myslím si, že jenom otázka času, než na to ty vývojáři a i sami ty uživatelé přijdou a první, kdo tam tady prostě přivede hry, které budou ekonomicky zajímavý a budou ekonomicky soběstačný dlouhodobě, to znamená ty incentivy nebudou přijít, zahraj si a okamžitě to prodávej, tak bude mít šanci uspět. Takže GameFi je za mě budoucnost, ale musíme se na to začít dívat trošku jinak. Mějte se fajn a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Do té doby, jako vždycky, na sebe buďte hodný. Čau.